Ahoj, vítám vás u svého dalšího videoreceptu, který se skvěle hodí k víkendovému vaření a spadá do mé výzvy zdravě do plamek. Začnu jako vždy 4 lžíce olivového oleje a jednu cibulku. Cibuli nechám na oleji osmahnout a postupně přihodím a nechám zatáhnout 3 žampiony. K žampionům přidám ještě 3 mrkve nastrouhané na hrubo a všechno opéchám aspoň 4 minuty. Do pánve pak už jen postupně přidám najemno nastrouhanou kapustu a nechám zredukovat její obsah. Směs pořádně osolím a zeleninu podleju trochou vody a nechám ji 10 minut pořádně podusit. Používám úplně tu největší pánev, kterou mám. K zelenině přidám uvařenou pohanku lámanku a přihodím lžičku satorejky. Vše si přidám do velké mísy a pořádně promíchám a ještě osolím. Směs nechám vychladnout, abych z ní mohla udělat placičky. Na plech s pečícím papírem si naskládám placičky a plech dám do vyhřáté trouby na 200 stupňů a placičky v ní peču 20 minut. Horké placky jsou trošku křehké, ale po chvilce už pěkně drží při sobě. Kapustové placky jsou skvělé s čerstvou zeleninou nebo s brokolicovým pyré. Recept na pyré najdete i na mém blogu. Pokud se vám moje videa líbí, budu moc ráda, když mě podpoříte odběrem a mějte se krásně.